Ahoj kamarádi. Teda, ta malba se vám moc daří. Je, dávej pozor, Katie. To je ale nepořádek. Díky, Katie. Ještě, že jsme tě minuli. Dobrý nápad, Katie. Tom by mohl Hektora opravit ve své autodílně. Ahoj, Tome. Ahoj, Tomášku. Hektor měl nehodu a je teď celý špinavý od barvy. Mohli byste mu přijet na pomoc? Jdeme na věc. Neboj se, Hektore. Tom tě opraví ve své dílně. Za chviličku se vrátíme, Katie. Tak, co myslíš, Tome? Budeš to umět opravit? Jasně, nejdříve smyjeme tu barvu. Už teď vypadáš mnohem lépe, Hektore. Máš tady nějaký náhradní podvozek, Tome? Tohle by mohlo fungovat. Je, ty máš teda sílu, Tome. A vypadá to, že jsi hotový, Hektore. Ještě jedna věc zbývá. Tahle stříkací pistole s barvou ti pomůže dodělat tvoje dílo, Hektore. A už žádná vylitá barva. Fíha, už máte hotovo. Takže stříkací pistole se vyplatila, že jo? Vypadá to fantasticky. Skvělá práce. Nemyslíš, Tome? A bez tebe by to nezvládli. Mějte se, kamarádi, a na viděnou zase příště. Odtahové auto Tom. Hezký večer, Hektore. Co pak děláš tak pozdě vzhůru? Hlídáš město aut, aby byli všichni v bezpečí?
Tak to se nenech rušit. Ale ne. Pozor na tu budovu, Hektore. Je tam další helikoptéra. Dávej pozor. Neboj se, Hektore. Zavoláme na pomoc odtahové auto Tom. Hektore, tohle je helikoptéra Helena. Zrovna dorazila do města aut. Tome, Hektor měl nehodu. Můžeš jít rychle na pomoc? Že na něj budeš potřebovat vozík? Skvělý nápad. Pospěš si, Tome. A tady už ho máme, kamarádi. Tom tě odveze zpátky do garáže a opraví to rozbité světlo během chvilky. Heleno, můžeš Tomovi pomoct dostat Hektora do vozíku? Skvělá práce. Počkat, Heleno, jela by ses pak s Hektorem někdy proletět? Vypadá to, že Hektor má pokažené křídlo na vrtuli. Co s tím provedeme? Odstraníme to? Dobře. Budeme potřebovat klíč? A co budeme potřebovat dál? Svorku. Skvělý nápad. Tak, a teď to tam pevně podržíme. A použijeme kladivo, abychom to vyklepali do původního tvaru. Perfektní. Cítíš se lépe, Hektore? A co bychom měli udělat dál, Tome? Máš pravdu, Hektor potřebuje nové světlo. A jaké vybereme? Tohle. Tak, tady to? OK, Tome, vyzkoušej to. Podíváme se, jak to funguje. Perfektní. Jak se teď cítíš, Hektore? To je super. Díky, Tome. A měj se, Hektore. Brzy na viděnou. Ahoj, Gary. Jak to jde? Dneska v popelnicích nejsou žádné páchnoucí sardinky? Co pak to je?
Je, to jsi ty, Mete. Ale proč ten spěch? Musíš chytit jednoho piráta z silnic. Dávej pozor, Gary! Ale ne. Jsi v pořádku? Zavoláme ti hned na pomoc odtahové auto Toma. Hej, Tome! Mohl bys jet rychle se mnou? Gary potřebuje tvoji pomoc. Podívej, tady je. Perfektní. Přidáš se, Mete? OK, jedeme do garáže. Co uděláme nejdřív? Musíme Garyho umýt. Tak zavři oči. Už je můžeš otevřít. A co dál? Nové okno pro Garyho. Dobrý nápad. Ale ne, tohle je moc malé. To vypadá správně. Mnohem lepší. Co ještě opravíme? No jasně, budeš potřebovat nové rameno. Máš nějaké náhradní, Tome? Tak, co myslíš? Je to všechno, Tome? Čemu to je? Wow, teď budeš moci vysypat dvě popelnice současně. To byl perfektní nápad, Tome. Skvělá práce. Uvidíme se zase příště. Ahoj, Edgare. Vypadá to, že máš před sebou dneska spoustu práce. Hele, opatrně. Wow, evidentně jsi profík. Dobrá práce, Edgare. Tohle mi připadá až příliš těžké, Edgare. Buď trošku opatrnější, kamaráde. Hej, Edgare, jsi v pořádku?
Ale ne, utrhla se ti lopata. Jak teď doděláš ten zbytek? Ale Edgare, víš co? Neboj se. Zavoláme odtahové auto Tom. Ten tě spraví během chviličky. Hej, Tome, potřebujeme zase tvoji pomoc. Bagr Edgar má potíže, potřebuje rychle tvoji pomoc. Pospěšme si, Tome. Teď doleva. Rychle. Super, Tome. A teď na křižovatce zahni doprava. Dovede tě to přímo ke staveništi. A jsme přímo na staveništi. Vidíš, kde je Edgar, Tome? To nevadí, Tome, pojď sem. Budeš v pořádku. Jenom buď trošku opatrný. Podívej se, Tome, okolo. Teď už vidíš Edgara? Chudáček. Vypadá dost nešťastně. Hej, Edgare, Tom už je tady. Teď už se nemusíš ničeho bát. Pojďme tě vzít do garáže, Edgare. Jsi připraven, Tome? OK, tak jdeme na to. Opatrně, Tome. Tohle je docela obtížná jízda, že, Tome? Ale už jsme zpátky v garáži. Edgare, Tom tě teď pořádně prohlédne. Tak na co jsi přišel, Tome? Ano, pojďme najít novou lopatu pro Edgara. Bude tahle vyhovovat, Tome? Ne? A co tahle? Ne? A co tahle? Perfektní. Super, takže lopatu teď máme spravenou. A co teď, Tome? Ano, máš pravdu. Ještě musíme spravit dveře. Tady, Tome. V třetí poličce vidím svářeč. Zapomněli jsme ještě na něco, Tome? Aha, jo, přesně. Ochranné brýle, aby ses ochránil oči před jiskrami ze svářeče. A můžeme začít. Buď opatrný, Tome. A ty taky, Edgare. Wow! To vypadá skvěle, Tome. Už si nemusíme dělat starosti s netěsnícími dveřmi. Edgare, máš radost z nové lopaty? To se vsadím, že jo? Ještě něco, Tome? Myslíš na to samé, co já, Tome? Perfektní, tak tedy pojďme začít. Je čas na koupel, Edgare. Vypadá to, že Edgar si to pořádně užívá. Tak, teď jsi připraven vyrazit. Měj se, Edgare, a užij si to.
Uvidíme se později, kamarádi. Mějte se.